kapitánu v deník. Vole, pojď, pojď. Ale kameruješ, dobrý. Tak. A co ty? Jo, že by taky? Třeba taky takovou druhou. To je příprava, panečku, jo, jo. A vypadá to, že zdařila. Jo, tak ať se tady neberu s tady tím. Tak, to tam takhle. Tak. Nebudu potřebovat, tak se to všichni. Tak jo, ty mě tady naštvíš, tak. A jdem. Zdravím nás. Při natáčení dalšího Pěťova videa. Kam ho umístím a jak se bude jmenovat, to uvedu v titulcích na počátku. Na nějakém tom úvodním snímku. A na dnešní natáčení se těším, i když samozřejmě taky nevím, o čem všem budu mluvit, ale mám na to teď klid při celkem klidném úseku dopravním, tak se vymáčknu. Udělám si další stopu do svého deníčku, a který mi může být, a já tuším, že bude, tenhle zrovna, tenhle speciálně, protože to bude takový trošku můj novej postřeh a zkušenost nová a zácná. To je prvotní záměr a další můj záměr je předat informaci a případně inspirovat. Jo. A vím, že tomu nemůžu poručit, jo, protože jsou oblasti, na který, když lidé, ke kterým když lidé nejsou otevřený, tak to nepochopí a nenaučí se to. I kdyby ta, a to platí i pro mě, když něco se vidím jiného než třeba svoje projevy, ale i z mých projevů se to dá přirovnat. Tak když to nebudeme chtít vidět a nebudeme se to chtít naučit, tak ani 20-násobný slibnutí toho videa tomu nepomůže. Nám to nás nezachrání v tomhle směru. Tak úvodní umáčkom za sebou a začíná mi pršet lehce, což může být požehnání. Tak Peťo, Brničku, zdravím tě, až se budeš na mě za několik úseků časových jednotek dívat a třeba, a věřím, to tak bývá, mám to tak, tak mi dosvakne něco nového. A třeba ne mě, kdo ví. Mám teď moc hezký zážitek a nevím, jestli má cenu popisovat, že mě to hřeje v srdci a že tomu se třeba dostanu. A mám za sebou 3měsíční vztah partnerský a jsem rád, mimochodem, že jsem si neměnil statusy na sociálních sítích, protože to nemusím dělat ani teď po jeho ukončení. A ten vztah byl úžasný, jo? A můj zážitek z něj je, že já mám pocit, že za ty 3 měsíce, které proběhly docela intenzivně partnersky, tak já to považuji a zanechalo to ve mně takovou stopu, že to považuji jako za jedno velké harmonické manželství, jo, přínosné. A došlo to do bodu, kdy jsem začal, ačkoliv to, od počátku jsem do toho šel s tím, že to může být na celý život, nebo že nevím, jak to bude dlouho takhle, ale že ta možnost tam je, že to může být klidně na celý život, jo. A ono tak vypadalo. A bylo to opravdu nádherný už od počátku. A nicméně já jsem asi po 2 měsících začal cítit, vzhledem tomu, jak jsme si říkali, co v životě s partnerkou, co máme v životě v plánu, co bychom chtěli dosáhnout. Takže tam máme místa, s kterýma se neslučujeme. Jo? A
ač ta paní, budu jí říkat, když je to vlastně, když jsme bývalí partneři už, tak jí budu v tomhle videu ještě říkat milá, abych nemusel říkat ta paní nebo dáma. A nechci uvádět jí jméno, protože chápu, že takovýhle jenom ve videu zmínka, spojení se mnou by jí na její další cestě, která nevím, jaká bude, ona to možná tuší, ale taky to možná neví, nevím, by jí nemusela prospět. Mohla, ale nemusela. Takže stejně jako všechny partnerky, anebo ani ne partnerky, které popisuju v tom svém seznamkovém lektvaru, kde jsem popsal, jak jsem se seznamoval přes seznamky, tak pečlivě střežím anonymitu. A tak po těch, zhruba v průběhu třetího měsíce jsem začal pozorovat, že a cítit a vnímat, že ten vztah už je dočasný. Jo. A pak jsem měl jsem volbu. Buď to se to snažit zachránit, protože ten počátek byl úžasný a krásný a láma to přes koleno a držet to dál. Jo. A nebo tomu nechat volnější průběh, podívat se do svého nitra, ale bez, tak nějak, pokud možno bez zapojení rozumu a mysli, jo, ale nebo spíš zapojení pouze toho selského rozumu, který to pečlivě zváží a... Který to pečlivě zváží a protříbí si ty myšlenky, jo. Ne takový to samovolný seriálový, to jsem tím opravdu pečlivý zvážení, toho, tím selským rozumem. A povedlo se mi a až ještě nevycházím z úžasu, že jsme společně ten vztah po třech měsících uzavřeli. Jo. A já jsem po tom uzavřetí cítil k mé milé, už zatím říkám ještě milé, a ona svým způsobem tomu milá zůstává, jo, stejně jako ostatní partnerky, mezi kterýma byla láska mezi náma. A je vlastně svým způsobem pořád. Tak já jsem po tom ukončení toho vztahu cítil, že k té milé cítím ještě hlubší lásku než dosud, že to je silný, jo. A že není spojená s erotikou ta láska, že to je srdeční záležitost. Jo, tohle, já bych si možná nerozuměl, kdybych si to říkal před x lety, jo. A takže tady ta zpráva je určená hlavně pro mě teď a případně pro ty, kteří to mají podobně, kteří to dokážou pochopit. Jo, a vím, že, nebo nastavou si tak, že si věci neuzavírám, že to beru tak, že vše lze prohlubovat. Jo? Takže mě se, z mého pohledu, to, co se mi dosud v životě nepovedlo, uzavřít vztah, který byl krásný, jo? A zavčas ho ukončit a ještě se s tou milou svou rozejít. Dobře. Jo. Ještě se s tou milou rozejít ve velmi pohodovém duchu, kdy jsme, byly tam sice takový lehce vážnější místa, ale my jsme si v podstatě po předání věcí, co jsme měli svoje u sebe, tak jsme si pak vysmátí zamávali a já si umím představit, že mezi náma kamarádství může trvat dál a doufám, že bude. Jo, ale vím, že... Jo, jedu, neboj, neboj. Ale vím, že ženy to mají trošku jinak a nevím, doufám, že to tak vyjde, že budeme kamarádi dál a já s tou paní, s tou milou svou kamarádkou teďkon, tak pořád cítím velký souznění. A je to něco, co rozhodně si myslím, že nebude a není důvod, že by to narušovalo můj další vztah, který zatím neplánuju. Protože ohledně partnerství se cítím teď tak naplněn, jo, že mám tušení, že minimálně do leta mi to vydrží. A mám takový tušení, že jsem si ohledně partnerství... 600 metrů z kruhového objezdu běžte druhý výjezd. Že jsem si ohledně partnerství pořešil to, co jsem měl, co jsem za dlouhý léta si nestih zpracovávat. Z kruhového objezdu běžte čtvrtým výjezdem. Tak a... Protože jsem místě, že to moc neznám, tak mi nezbývá než pozvat navigaci. A vám se mnou, pardon. A z kruhového objezdu vyjďte třetím výjezdem. Ach jo. Teď tady malinko bloudím, dám si kolečko, ale už vím kudy. Ha. A tohle nikoho nezajímá, třeba to vystřihnu, ale je to zajímavá pauza. To může být. A takže třetím výjezdem teď říkali, že jo? Třetím výjezdem, jo. A... Jeďte na jih,
odbočte doleva. Ty vado, teď jsem dojel do slepého místa. Tyjo, to je sranda, to se stává zajímavým. No, abych to dodat dokončil, když jsem to takhle načal, ještě čas, jo. Já mám času. Tak, nevidím důvod. Na 150 metrů z kruhového obozu. Já to musím stěšit, tohle to se nedá. Jako. Tak, jak jsem řekl, mám pocit naplnění z toho stavu. Snad jsem to nezasvětil ještě. A dalo mi to, co mělo. Jo. A jsem partnerský, cítím se partnersky naplněn, když jsem v tuhle chvíli zase single, ale cítím se partnersky naplněn a tuším, že aspoň do léta nemám potřebu navazovat nový vztah. Chci se konečně věnovat nepartnerským zážitostem, který jsem neměl tolik prostoru pro ně doposavat. 200 metrů z kruhového objezdu vyjďte třetím jízdem. Snad se o to dostanu někdy ještě. Jo. A, takže tak, no, jako ona asi ta navigace mi už takhle buzeruje, protože jsem řekl, co jsem měl. A teď fakt jsem bezradnej a nevím kam, tyjo. Tak uvidíme, třeba se mi stopkolaří se odsud vymotat, jo. Jo, přátelé, tak to nevím, jestli tam tady ten bloudící konec nechám. A sdělil jsem, co jsem chtěl, jo, že není potřeba věci lámat přes koleno. Jste na východ. A za 50 metrů dobrou z kruhového objezdu vyjedete čtvrtým výjezdem. Čtvrtým, takže zase půjdu dokola, to je sranda. A dobrým ukazatelem je klid. 300 jo. metrů z kruhového objezdu. Já se nenechám tu navigací překlišet. A dobrým ukazatelem je klid. A který se mi snaží ta navigace vzít, jako to si dělal srandu. A když jsme někde, kde už cítíme, že to není ono, jakože už to přestává být takový, jaký jsme to znali a už to třeba trvá delší čas, tak doporučuju, sám to mám aplikovaný, tak doporučuju si, nemusí se ten vztah hned ukončovat, nebo no to nemusí být partnerský vztah. Ono to může být i vztah kamarádský, jo, nebo rodinný. Tak doporučuju se vzdálit. Doporučuju se vzdálit nějaký třeba den, tři dny, týden, měsíc a nechat si ty věci projít hlavou a zvážit, co dál, jo. A teď přece, kolikrát se poutáme s tím, že máme s někým setrvat a máme si to přes koleno a pak jsou nešťastní všichni a stejně to je kovnu, jo, tak myslím si, že někteří lidi můžou mít to tak, že mají partnerství na celý život a je to v pořádku, ale zase nejsou univerzální pravidla a může být spousta lidí, kteří mají mít jen dočasný vztahy. A když ten vztah je naplněn, jo, když ten vztah je naplněn, za 200 metrů, dobře, odbočte doprava, tak potom se ten i ty rozchody bývají krásný. A mě potěšil včera kamarád, který si povídal, tak říkal, obočím, tak doprava, po pravé cestě, tak když ten vztah je naplněn, tak i ten rozchod je pohodovej a klidnej, jo, až vysmátej. A může se pokračovat v životě dál, jo, zase navázat zkušenosti, použít dál a život je prostě dynamika, jo, a je škoda ho poutat do nějakých univerzálních pravidel, protože pravidla můžou být dobrý a jsou dobrý. A já cítím věrnost, já jsem doposavač, jsem všem svým partnerkám byl fyzicky věrný, jo, a jako místy nevím, jestli se chlubím nebo jestli lidu, ale to nebude vypřešit, jo, a ale mám to tak a cítím to tak, neříkám, že jsem to měl vždycky ve všech životech, ale v tomhle, jo. A tím bych to mohl dneska uzavřít.
je-li vztah naplněn, jo, tak i rozvod je pohodový. A stejně tak, když člověk dochází, že když naplníme svůj život, tak i ten přechod, vlastně smrt je jenom přechod do jiné formy bytí, tak i ta smrt může být krásná, až pohodová. A může to být svým způsobem oslava. Jo, a já už teď připravu, no, teď je možná, doufám, že je brzo ještě, ale už teď třeba říkám, ať ty, co mě přežijou, tak ať se opováží mi brečet na pořbu. To by bylo raz, skutečně, to by se možná i vrátil. To říkám, že se nevrátím i tak. Přátelé, díky za pozornost, Péťo, i ostatní další spouznící jedinci, spřízněnci. Děkuju a já si to užívám, protože tohle jsem ještě v životě nezažil. Jo. Jako, je to pro mě nová zkušenost v tomhle životě a úžasný. Jo. A i tam má miláště, jako, protože o ní tak mluvím, tak oceňuju, že je to úžasná ženská, jsem moc rád, že ji potkám a nevím, jak, jestli se třeba jenom jistně napíšem, nebo jestli přes jdem na kávu, nevím. Ale stejně jako mám tak skvělý pocit, že který nejde předat, jo, ale aspoň těm, co jsou otevřený tomu, tak ty mohou inspirovat. Díky a těším se na svá další deníčková videa. Papa a Peťa. A teď vypnu i tady to nahrávání, jo, to taky poctivě nahrávalo. Svat. Už to vyplo, jo. Nebo to ještě bliká, co? Ještě, jo, to ještě nahrává, jo, tak to... Cvak, už to nenahrává, už ne. A teď na závěr. Vypnu. Ale to jste stejně drží, že jste se mnou vydrželi i ty patálně s tou navigací, na tom tam byl v tom skladu některých a už se vyblížím cíl, kam jsem směřoval a směřuju a přátelé, ten pocit, to je krásná, doporučuju, nebojíme se zkoušet něco nového. Když uspějeme nebo neuspějeme, to je vedlejší, ale v každém případě získáme zkušenost. A i někdy doleva se může na chvilku jít a pak zase doprava, když slyšíme. Takže přátelé, pa.